Dobrý den, jsem liberecký makléř Jan Havič a dnes stojím v obci Smržov, kousek od Českého Dubu, kde vám chci nabídnout rodinný dům k trvalému bydlení. Tak se mnou na ní pojďte podívat. Dům, který vám dnes ukážu, leží přímo u lesa a je obklopen krásnou přírodou a klidem venkova. Má zastavenou plochu 87 metrů čtverečních a stojí na pozemku o velikosti 916 metrů čtverečních. Skládá se ze tří podlaží. V přízemí nalezneme velkou halu umožňující přístup do celého domu. Do obývacího pokoje se vstupem na terasu, kuchyně, ložnice, koupelny, na toaletu, do skladu a samozřejmě i na schodiště vedoucí do sklepa a prvního patra domu. V prvním patře se nachází dvě oddělené ložnice, toaleta, místnost připravená na vybudování sprchového koutu a lodžie, která je přístupná z jedné ložnice. Posledním podlažím je sklep, který je částečně podzemní a nachází se zde garáž, technická místnost, uhelna, dílna a trucovna. O vytápění celého domu se stará kotel na pevná paliva s možností kombinace s elektrokotlem. Voda se získává z veřejného vodovodu a odvod odpadu je řešen do vlastního tříkomorového septiku. Dovedete si představit žít v rodinném domě přímo u lesa, nebo hledáte víkendovou chatku, kam se budete moci ukrýt před civilizací? Tento dům je ideální volbou. Dejte nám kdykoliv vědět a pojedeme se na něj podívat osobně. Chcete-li mít i vy moderní inzerci, včetně videoprohlídky? Neváhejte mě kdykoliv kontaktovat. Rád vám pomohu s prodejem i vaší nemovitosti. Prozatím mě můžete sledovat na Facebooku a Instagramu Liberecký makléř. Mějte se krásně.